Krásnou neděli vám přeji. Už je 7:30 a v noci se přehodil čas, což znamená 9:30. A my teprve stáváme, byla tady jako docela dost velká zima. Samozřejmě ten krep, když se do něj nepřikládá, tak vyhořel. A potom už jsme do rána neměli vůbec zatopeno. Postel sice jak je hezká, tak vůbec ta matrace je tak promáčkla, takovej důlek na celou moji pederku. Připadám si absolutně zlámaná a jako bychom snad včera běželi maraton. Jdu si udělat kafe. Nemám mlíko, ale aspoň, že jsou tady kávová zrna, která se pomelou a bude dobrý silný preso. Takže včera ta pizza dorazila. Paní nám říkala, že to bude trvat jako hodinu až hodinu a půl. A po 2 hodinách už jsme byli fakt unavený, vzdali jsme to a šli jsme se lehnout úplně prostě kaput vyřízený. No a volal mi teda asi ten týpek na rozvoz po 3 hodinách od té doby, co jsme si to objednali, ale my už jsme byli prostě v posteli, spali jsme a vlastně on se mi ani nedovolal. Přišla mi potom SMSka o zmeškaném hovoru, protože tady ne všude je tak dobrý signál. Nakonec jsem byla ráda, aspoň jsem to zaspala, ten hlad. My jsme měli ještě svoje starý toasty a včera ty záběry jsou úplně šílený, bez světla asi. Nevím, jestli to tady budu dávat. Já bych jako hrozně chtěla, ať je to autentický, ať ty pocity jsou reální, co děláme, jak to říkáme, ale ta kvalita je prostě úplně mizerná. Jakmile zapadne slunko a umělý světlo, to je prostě děsno. Tak mě to trápí. Protože tím pádem to přichází o tu realitu a většinou to takhle dotáčím u okýnka druhý den, jak to bylo a co jsme dělali. A no, uvidím. A dneska už to asi nebude žádné velké terno, ale je neděle. A musíme toho využít, že máme volno. A musíme udělat nějakou turistiku, a i když počasí nám fakt nevyšlo. No. Je to tady všechno úplně jako na vesnici, od nádobí po nábytek, plno takových maličkostí a dekorací, které připomínají tu dobu, jak se vlastně žilo předtím. Ale to, že mají dobrý kafe, no tak to je prostě něco pro mě. Protože můžeš vyzkoušet jakékoliv podmínky v životě, ale potřebuješ u toho pít dobrou kávu. Ještě uděláme vedrček. Jak jsme na tom tady na vesnici. Takže počasíčko, žádná velká sláva, samá mlha, ale vypadá, že docela teplo. Tady jsou vstupní dveře do naší chaloupky. A vlastně máme ložnici a obyvák tady, vzadu je toaleta a tady máme kuchyňku. Mně se moc líbí tyhle ty klasické staré dekorace, tak jak to bylo prostě dávno. Vůbec bych to nekombinovala s něčím moderním, jako jsou třeba ty židle. Ale i tak se mi tady moc líbí a je to pořád v takovém tradičním vesnickém stylu. No a koupelnu, teda sprchu, máme tady za závěsem. A já už jdu chystat snídaní. My jsme si včera v Holešově koupili banány a každá kaši. Já mám jednu čokoládovou, mamka má rakitníkovou. K tomu máme banány, ještě jsme nevěděli, že se nám podaří najít na poli takových nádherných čerstvých hrušek a jablíček. Takže to si tam taky přidáme, ať to nemáme moc těžké, protože dneska ještě pokračujeme turistikou a vlastně na svačinu máme 2 včerejší croissány.
Tady za dveřma máme schovanou toaletu. Je tady i pračka, kdyby tu někdo chtěl přijet na delší dobu. Jmenuje se to tady ubytování na vesnici, ten krb, kterým jsme si večer topili. Takhle jsme měli posezení. A vzadu máme ložnici. Je to velice jednoduché, ale moc příjemně vybavené. Akorát teda málo světla je tady a i přes den. Ubytování v Bořenovicích na vesnici, na Bookingu, tak to můžete najít, bych za sebe doporučila, ale připravte se na to, že vám bude docela zima, i když budete topit. Tu noc tady a ráno jsme si užili, byla to příjemná změna a teďka vyrážíme asi do Hlinska pod Hostýnem a možná dojdeme až do Bystřice. Tak ahoj, domečku. My vyrážíme. To ze včerejška fakt sexy botičky. To je tak do pračky možná. No a tak to vyzerá ta mlha, když vyjdeme ven. Ale jsme rádi na čerstvém vzduchu a těšíme se na druhý den našeho výletu. Hurá! Mám pro vás zajímavou zprávu. Pokud hledáte ve svém životě štěstí, navštivte toto pole u vesnice Tučapy. Snad to říkám správně. A tady můžete hledat 4 lístky až do Aleluja. A věřím tomu, že se jich tady fakt hodně skrývá. Potřebuju najít aspoň jeden pro mě. Máš? Ne, to není jako tak jednoduché. Však tady můžeme strávit celou neděli. To je totiž výjimka. Asi netoužíme tolik po štěstí, aby jsme tomu obětovali celý svůj den, viď? Není. Největší štěstí je, že jsme tady. Tady a teď a spolu. Wow. Takhle být veřejně na internetu, to fakt chceš. Ještě, že já jsem byl už a tohle mi vůbec nevadí. Mami, něco tam za mnou běží. No tak to se bojím. Jde sem? No nic, zatočím to později. Bože. Takže děcka, teďka vás čeká takový zadýchaný, uskákaný, chodící story time o tom, jak jdeme po poli a přijde děda se 2 psama a se vzduchovkou z největší pravděpodobnosti a celou dobu tam prostě střílí v téhletý totální mlze, kde nevidíš na krok. No a je to takový jako nepříjemný pocit. Docela to kazí. Kazí nám to co? Už jsem se zase zapomněla. Docela to kazí. Pohodu. Docela to kazí ten dojem a tu pohodu z té procházky. Do toho samozřejmě nejlepší načasování. Já celou dobu vyprávím mamce těch 10 dílů o Jeffrey Dahmerem na Netflixu. Teď jsem to určitě strašně zkomolila to jméno. Sorry, fakt nevím. Ale vy všichni víte, o kom já mluvím. Určitě, pokud vás zajímá true crime a tak podobně. A celkově tady vyprávím různé příběhy z opravdových zločinů a do toho jsme na poli v mlze a slyšíme celou dobu výstřely za prdelí. Takže tak asi nějak. Jsme dost uřícené a pro jistotu nezastavujem a neděláme pauzy ani na pití, ani na čůrání, což je vlastně takový začarovaný kruh, když nepiješ, tak nečuráš. To jsem tady vůbec nechtěla říkat. Too much information. A tím vlastně končím tento stop. Už máme jenom 3 kilometry do Hlinska. Aspoň jsme si tím zlepšili to včerejší tempo.
Vidíte to? Modrá turistická značka vede zase po silnici. Tak jsme tady v Bystřice pod Hostýnem a asi tak 12 km v nohách. A ještě tady dál půjdeme tak bloudit po městě, projdeme se a doufáme, že najdeme nějaké dobré kafíčko. Moc nevěříme v rostlinná mléka, ale za pokus to stojí vždycky. Vítejte v Bystřici pod Hostýnem, trošku tady chcíp pes. Našli jsme na Google nějakou šílenou kavárnu, která vypadala ucházející. Tak jsme na to zvědavé, protože na gastromapě je nejblíž náš Holešov a kavárna Eclair. Tož nevyzerá to, ako by jsme si představovali. Hold up, place go wild when I pull up. They all on me like a once. Think I got what you need, well I have none. Hop off your freaking. Zdání klame, našli jsme tady fakt pěknou kavárničku a mají dokonce i sojové mléko, tak se těšíme, že si dáme kavčo. A tím asi pomalu ukončíme náš krásný dvoudenní výlet. Takovýhle lidi fakt chceš, aby ti chodili do kavárny, a to jsem předtím měla pocit, že jsme měli fakt špinavý boty, ale teď jsme tomu dali ještě mnohem lepší level. Kafičko bylo moc milé překvapení, chválili jsme paní to rostlinné mlíko a říkala, že už to došlo i do Bystřice pod Hostýnem. No a ten zákusek, tyjo, prostě ten byl krémový, vítečný, karamelový a byl prostě mnohem lepší než moje nejoblíbenější mandlová sára v Eclair, což je pro mě absolutní šok. A vlastně jsem vůbec nemluvila o tom, jak nám chutnalo v tom Eclair. Je to krásná malá kavárnička s příjemnou zahrádkou. Já jsem na to měla vzpomínku, že to fakt bylo wow, že jsem si z toho sedla na zadek. Cenově to vycházelo asi od 60 korun do 75 za zákusek. Sice je malinký, ale cena mi připadá jakože dobrá. Káva byla luxusní. Byla kyselá, ovocná, dlouho jsem neměla tak dobré kafe, ale ty zákusky nás prostě zklamaly. Já jsem to měla ve vzpomínce jako něco top strop wow a teďka určitě lepší průměr, ale už jsem z toho neměla úplně ten nejlepší dojem, jako když jsme tam byli před rokem. Nevím, čím to je, připadalo mi, že ta mandlová sára, která je můj nejoblíbenější zákusek, byla taková celá suchá, že ty vrstvy nebyly proloženy dostatečně krémem. Dřív mi to přišlo jako, že připomínalo mi to salko, jak kdyby to bylo plné salka, plné chuti, a teďka to bylo prostě takový jako... Nechci říct neurazí, nenatchne, bylo to dobré, ale dneska zákusek v Bystřici fakt jako bomba a celkově výlet, moc jsme si to užili, už je neděle, 4 hodiny odpoledne, máme 14 km a vracíme se zpátky na vlak. A pro dnešek máme splněno. A po tom šíleném pochodu zasloužená horká vana. A koupeme se společně s kočkou, která mě celou dobu hlídá, aby jsem se neutopila. Sláva na zdar výletu, já jsem včera už byla tak vyčerpaná a unavená, že jsem prostě rovnou skočila do vany. Pak Milan udělal úžasnou večeři a natáhli jsme se k Netflixu. Takže jsem to úplně zapomněla tady ukončit. Doufám, že vás bavil náš takový dívčí výlet, trošku gastro, trošku turistika a nějaké naše blbé pindy k tomu, to se vždycky hodí. A pokud jste dokoukali až sem, tak moc děkuju, vážím si každého jednoho z vás, každého lajku a odběru. Mějte se krásně. See ya!